No místě, ne? Tak do stromu, dělej. Nahoru. Udrž ho na jednom místě, ne? Jo, ty vole. Taková... Já jsem to asi netočil, znovu musíš. No, musíš znovu. Dělej. Ale mě jsem pořádně nechat rozsekat úplně. Jo, to je ono, pojď. No vidí, už je uklidněnej. On už je mrtvý. Viděl jsi to? Pojď, leď, on vyletí. Vidíš ten vítr, jak se s ním hraje? No. Takže zafoukal, jak šel ten a on šel taky. Musíte ti sklopit čumák a on to prorazí. No, to právě nejde, když foukal. To musíš umět. Trošku silnější rotor. To bylo hodně těsný od toho betonu, vole. Ještě bordílek si nám neměl na myšku. Je rozvětšovat. Ty vole, zase dobrý, ty. Fuj, vole. Jedem. Jo, jeď. Tam dopředu jeleď. Ne, dozadu, dopředu. To je drsný, to když se zablokuje ten zadní, tak se dotočí dokola, vole. Tak ho zablokuj. Protože ty vrtule ho roztáčkou. On to jenom koriguje. Ale co dobře, proč jde takto? Strašně dobře. Tak ho tam nastav do těch sraček a půjde dopředu. Ty mě rozsekal nohu, vole. Ale tam vidíš sraček dopředu. Ty vole, on už bude úplně mrtvý.
Neumíš řídit, vole. Už to mám na max, jo, já je vidíte. Už stačí, už je na to jistý. Zleď, nastav maximální, To už nejde, dělej. maximální power musíš ale dát. Mám na max a už to nejde. A tam ten druhý maximální. Ale to je nahoru dolů, jo. No ten musíš dát. Dělej, už to zase... Ty vlastně... Aha, proto to tak blbě lítá. On se tady ten zlomil, vidíš to?